nejméně populárním destinacím. I proto navzdor domácích vybavil trenér Psotka svůj tým Markem Heinzem, který po návratu ze zahraničí nastoupil poprvé od začátku a jak bylo vidět už před výkopem, chuť na něžnosti s balónem stále nestratil. Domácí jsou bez bodu. 8 inkasovaných gólů za 2 kola není dobrá vizitka a tak vzali s povděkem návrat levého beka Lovre Vulina. Právě chorvatský obránce, který na jihu Čech hostoval už na jaře, zakončil roh Brazilce Sandra. Olomoucký přetlak v ofenzívě odnesla tentokrát dvojce Navrátil Petr, místo které nastoupil Bayer s Heinzem a oba se náramně ukázali při akci, jejíž prostředním článkem byl Jan Schulmeister. Marek Heinz pak z balón z první napálil do tyče. To domácí měli problém se za první půli vůbec k balonu dostat. Vyloudit ho nedokázali na soupeři a snadno se nedal ani reklamní panel. Hanáci minule rozebrali Baník, na čemž měl 2 góly značný podíl Daniel Rossi. Tentokrát se ale nezadařilo. Vidět byl hlavně Marek Heinz. Vymyslet dokázal parádní lob na Jana Schulmeistera, kterého na poslední chvíli zastavil čerstvý reprezentant do 21 let Milan Nitrianský. Hlavním nebezpečím pro Kučeru byl ale Marek Heinz. I přes jeho renomé zůstal na standardní situaci Janotky úplně volný. Trefil ale Kučeru. České Budějovice za první půli ani jednou nevystřelili na branku, tedy kromě této náramné trefy Sandra, která ovšem byla několik vteřin po odpískání. Kdo se chtěl z domácích fanoušků pobavit, musel do nafukovacího hradu. Tam byla během první půle rozhodně větší zábava. Jenže po přestávce to chtělo rychle z hradu ven. Domácí začali hrát i dopředu a rázem začali počítat i šance. Jejich palba byla ve městě poblíž někdejší Husitské bašty vedena zpoza pomyslné vozové hradby. Chyrkin ale stejně jako Sandro z dálky branku netrefili. Vše změnil až útočník, o kterého má velký zájem několik elitních českých klubů. Zdeněk Ondrášek ve Vápně odtlačil Škerleho a trefil se už tak i ve 3. kole nové sezóny. Jednalo se o vůbec první českobudějovickou střelu na branku. Olomouc se ocitla v problémech, i přes trvalou převahu prohrávala a mohlo být ještě hůř. Pobídku Michala Klesy ale na zadní tyči nikdo nestihl. Tah s nasazením Marka Heinze se pro hosty ukázal jako klíčový, když mu Jakub Petr zpracoval míč a domácí nechali znovu dostatek prostoru. Natáhl Kráně svou levačkou a Pavel Kučera za balonem ani neskákal. Ani tohle varování ho Čechům nestačilo. Minule ztratili vedení na Dukle, teď o něj mohli přijít už po 5 minutách. Marka Heinze ale zastavil Kučera. Olomoucký Navrátilec se ale odradit nenechal. Po rychlé narážečce s Petrem znovu dostal místo pro svou levačku a Pavel Kučera šel podruhé pro úlovek do sítě. A druhý to bylo to samý, no, obtočil se kolem našich beků a zakloutil mi to na zadní tyč, no, ale složitý pro mě jako v téhle situaci, no. Ani za tohoto stavu ale domácí nemuseli prohrát. Ovšem to, co se stalo v poslední minutě, asi jen tak nikdo nevysvětlí. Zblokovaná střela Lengiela prošla až k Tomáši Stráskému. Co dál, to si nechte vyprávět od autora, jinak byste asi neuvěřili. Stačilo jenom ten balon prostě posunout jakkoliv do prázdné brány. Bohužel jsem ten balon netrefil ideálně a neměl dostatečnou rychlost a golman Olomouce stačil gól zabránit. Tím, že to bylo tečovaný, já jsem byl trošku v pohybu dopředu, ale prostě na tohle se nemůžu vymlouvat, jako když jsem měl prázdnou bránu, to nejde, jako tohle to pomalu nedá, takže jako veškerou vinu při tomhle tom beru na sebe, protože to jako říkám, to nejde nedat. Olomouc tak zlomila jeho české prokletí. Díky 2 trefám Marka Heinze vyhrála po 6 letech v Českých Budějovicích 2-1. No, obrovská radost, protože jsme konečně to zvládli. Dlouho ten zápas vypadal klasicky, že my jsme hráli, měli jsme držení míče, měli jsme šance, nebo měli jsme příležitosti a domácí dali z první střely branku. Potom se to naštěstí otočilo. Budějovice i přes porážku už nejsou nejhorším týmem, co se týče obdržených gólů, ale to tématem zápasu nebylo. Jednoznačně za něj můžeme označit 2 góly Marka Heinze, které se ukázaly pro Olomouc jako klíčové pro zisk 3 bodů. Heinz přitom nastoupil poprvé v základní sestavě. Tak vyhráli jsme 2-1 a jsem dal 2 góly, takže s tím můžu být spokojený. My jsme doma nebyli spokojení s výkonem 2-3 hráčů, proto jsme se rozhodli pro změnu a chtěli jsme tady Budějovici, protože se nám dlouho nepodařilo vyhrát, sadit na zkušenost a vsadili v útoku na Marka Heinze. Už v prvním poločase tam měl dvě dobré střely, jedna skončila na tyči a ve druhém poločase rozhodl zápas. No. I když třeba co se týče defenzivy, jsme od něj čekali ještě trošku víc, ale zase dopředu uplatnil tu svoji výbornou kopací techniku. Ta soutěž je dlouhá, navíc je tam mají pohár, takže my se všichni točíme, střídáme, takže první zápas jsem nenastoupil, protože kluci hráli dobře, dneska jsem nastoupil, dal jsem 2 góly. Neznamená to, že třeba příštím zápase zase budu rád, jako já říkám, že ta konkurence tam je veliká, jsou to mladí výborní kluci a je to jenom dobře, že máme takovouhle sílu dopředu. My chceme trošku po hráčích, aby jsme víc presovali, aby jsme rychleji přepínali do té obranné fáze a s tím Marek rezervy, ale myslím si, že je to lepší. Tak mi to vyhovuje, že jo, no, ale ne, já musím taky běhat,
i když ono to někdy nevypadá, ale snažím se. No. Podobně jako Budějovičtí čekala na první body